Zdá mi se, no co se ti zdálo, mročo? Zdál se mi se, že jsem se procházel po nádraží, ne? No já ti jdu a z ničeho mi dá někdo facku. Nevíš, co to znamená? To je zlo, lásko. Dávej si na sebe pozor. Babi, a víš, co jsem mi zdálo dneska? No já jsem šel, otevřel jsem okno a vypadl jsem z okna. Co to znamená, prosím tě? Jaj, nemluv mi to. Jaj, to je moc velký zlo. Opatrně, pomalu na sebe musíš dávat pozor, lásko. No babi, a dneska víš, co se mi zdálo? No já jsem jenom šel, prostě jsem šel. Nevíš, co to znamená? Jaj. Však to je satan. No moje hlava se mi zamotala. Opatrně na sebe, dávej pozor, já už jsem hotová. Fakt jo. Tak nebudu ti kecat. Kamarádovi, cohle se stalo, když jsem byla malá a do 2 dnů umřel. To není to, s tím si nezahrávej, staj s tím. Babi, a víš, co se mi teďka zdálo? Já jsem šel a zakopl jsem. Co to znamená? No to už jsi mrtvej. To už tady ani nemáš, to už jsi mrtvej. To už neuděláš nic. Tak já jdu. Ahoj. Pak se přijď najít s mámou.